Prohlédnout si prostory školy a vyzkoušet činnost učňů přímo na pracovišti mohli žáci 9. tříd, kteří přišli minulý pátek do střední školy Mesit. Zároveň se seznámili s tím, které obory škola nabízí. Studentů prvních ročníků středních škol totiž stále ubývá a tento problém výrazně nevyřešila ani optimalizace školství. Žáci mají daleko větší možnost se získat nebo dostat na maturitní obory. O to se odvíjí taky ten zájem o ty učňovské obory. My především preferujeme teda střední obory a samozřejmě ty tříleté snažíme se ve spolupráci se Zlínským krajem tyto obory dotovat nebo dáváme jim vlastně kapesné. Žáci se mohli přesvědčit, že se nemusí řemesel bát. Během dne otevřených dveří například sami zapojili elektrický obvod, prověřili svou fantazii při zdobení adventního věnce, vyzkoušeli si zámečnické a knihařské práce. Výhodou řemeslných oborů jsou větší možnosti uplatnění na trhu práce. Ze strany zaměstnavatelů ten zájem tam je. My ve třetím ročníku žáci odcházejí na pracoviště do firem. Máme tady uplatnění, kdy můžeme téměř 95% uchazečů nebo absolventů těchto učebních oborů zežene zaměstnání. Dny otevřených dveří na různých typech škol budou pokračovat i v příštích týdnech a měsících. Deváťáci a jejich rodiče na nich získají informace, které jim pomůžou v nelehkém rozhodnutí o budoucím povolání.